Zvuk k filmu Kronika Krnsko 79. Na obec se nám zdá, jako by se nijak zvlášť neměnila. Železničnímu viaduktu se už obdivujeme plných 55 let. Jeho výšku a vznosnou štíhlost však registrujeme většinou z podhledu. To proto, že vlakem už téměř nikdo necestuje. Železniční přepravu výhodně nahradily autobusové spoje a osobní auta, která vlastní každá druhá rodina. Zub času značně poznamenal druhou dominantu obce, zámek Stránov. Neubral mu však nic z dřívějšího bohatého života. V současné době je tu naopak ještě veselej. Od roku 1952 je v něm umístěn dětský domov Ústředního národního výboru hlavního města Prahy. Jeho obyvatelé se v zámku připravují ke vstupu do života dospělých a k práci pro společnost. Ta nyní zabezpečuje i opravy zámku. Nejnovější část naší obce je ukryta náhodnému návštěvníku. Je rámována zelení a tvoří jí 15 rodinných domků. Staví si je převážně pracující ověřovacího seminářského statku Oseva Bezno za materiální podpory zaměstnavatele a našeho národního výboru. Objekt v Horním Krnsku mnohokrát měnil majitele. V současné době je využit jako skladový prostor obchodních zařízení Praha. Žádané lámané krupky přichází na trh z bývalého mlýna na Jizeře. Ta v jeho sousedství stále hučí a její proud spolu s časem odnáší zbytky krušného života dřívějších obyvatel po Jizeří. Měli bychom ještě dokázat, že naše současná generace žije radostněji. Výkony fotbalistů by mohly být dobrým příkladem. Pardon, ono se tu totiž delší dobu kope stále jen okresní přebor. Ale vždyť přece v brankách, bodech, třídách není smysl dnešního života. Je v jeho všestranném naplňování a při troše zastavení se s ním mnohokrát setkáte i v Krnsku. Pionýrská organizace Socialistického svazu mládeže oslavovala 30. výročí svého založení. Do oslav se zapojila pionýrská skupina při naší základní 9leté škole kulturním programem. Hosty tu byli členové patronátní brigády socialistické práce z automobilových závodů Národní podnik Mladá Boleslav, kteří novým pionýrům předali pionýrské šátky. Základní
organizace Svazu chovatelů drobného hospodářského zvířectva tradičně patří k čilým a aktivním organizacím Národní fronty v obci. Proto byla pověřena uspořádáním dvoudenní okresní výstavy. V závěru měsíce dubna soustředila ve výstavním areálu téměř 300 nejlepších králíků a další stovku holubů i domácí drůbeže. Ohodnotila je odborná komise, obdivovalo se jim 800 návštěvníků. Práce chovatelů však zůstalo ještě mnoho užitečného skryto. Vždyť dodávají na trh dietní maso, vajíčka, králičí košky i další produkty. Na svém kontě mají i množství brigádnických hodin. Pomohli při sklizni sena z nepřístupných ploch. Organizace plní vzorně své poslání a vysoko překračuje své závazky. Pomáhá tak výrazně v plnění volebního programu Národní fronty. Před 11 lety byl náš národní výbor iniciátorem a průkopníkem nové formy ukládání posmrtných ostatků člověka do země. Vybudoval architektonicky a esteticky působivě řešenou rozptylovou loučku, která splňuje všechny požadavky důstojného posledního rozloučení. Smutečnímu obřadu věnuje mimořádnou pozornost Národní výbor a jeho sbor pro občanské záležitosti. Jejich práce se stala příkladná. Zdejší pietní akt na rozptylové loučce často navštěvují exkurze sboru pro občanské záležitosti z okolí. Vždyť Krnsko bylo prvním místem ve Středočeském kraji, kde byla rozptylová loučka vybudována. A v současné době jsou v provozu pouze dvě v celých středních Čechách. Rozptyl do země zde byl prováděn už 212krát. Tento moderní způsob ukládání posmrtných pozůstatků člověka se stává stále častějším. Smuteční obřad s rozptylem popele se tu letos konal 40krát. Občanské záležitosti má ve své činnosti i radostnější obřady. Připravuje a organizuje vítání nových občánků v obřadní síni místního národního výboru. Naše společnost, představovaná státním orgánem, tu dokazuje, že je připravena pečovat a vychovávat každého nového občánka a věnovat mu všestrannou pomoc. Jsme si vědomi, že právě v dětech je budoucnost rozvoje naší obce a národa. K tradicím slavnostního vítání nejmladších občánků patří pohoupání v kolébce. V letošním roce se kolébka postupně rozhoupala se 13 dětmi.
Rodičům novorozence patří blahopřání nejen pionýrů, ale i zástupců státního orgánu, společenských a socialistických organizací. Všem jde o společnou věc, aby výchova nejmladších obyvatel Krnska byla vedena v souladu s výchovou nového socialistického člověka, měnícího starý svět.